Ah, vou escutar até! Eles estão tirando uma de cheque! Ten si za to mohl v podstatě sám, protože to brzdění bylo až teď. No a tohle ovšem. Oh, my God.
povedlo se to. Teď ještě je to tam na nervy, nervy a brzdný vod. Na stanovišti číslo 3, to je vždycky na druhé. Který si postupně vybudoval.